tady vítal galerii na další výstavě, teď už červencový, když nám byla hodina roku. Když to tady byl bratr Jakub Pekovský, který jsme vyvojovali velice dávno a který má dlouho se výstavu ještě až do začátku srpna v galerii Zoom na Prvalově, kdy tam byl to moc krásný prostor a je to Matějem jsme se poznali skrze naše přátelé, Třeba Urbaníka, který ho sem chodíte a samozřejmě znáte, protože tady všem vlastně rozdal, kdo chtěl, rozdal výstavu, kterou tady měl. To je jiný člověk a pan Brutěl. A tak jsem si řekl, já jsem dávno chtěl pozvat Jakuba, a když jsem se řekl, pak byl do Matěje, tak jsem si udělal výstavy opět, které se vystřídají a tak se spal. Matěj Kutkovský studoval já jsem říkal, že Matěj je malý, vidíte, studoval na střední škole výtvarný, grafický a když jsme tu taky měli výstavu jen v Výkovi, to už je asi 9 let, 10. A to byla jedna paní profesorka Lony Dorovna, napsala mi, že jim velice těší, že tady Matěj vystavuje, tak jsem mi to se předpostal, tak to uvěděli na zájem. Vždycky jsme jim, že vlastně na své vzpomínají velice dobře. A pak studoval dál na akademii u Jiřího Srubka a krátce i u Jiřího Zajímala na Srubkavině, kde teda který s Jakubem právě občas něco dělali, dělali jakési kapličky, jedno dělali Jakubu, ale prostě Matěj malíř, jen to vyšší. A jak sám říká, tak vlastně on vlastně nechce si nic vymýšlet, ale v přírodě tyto věci vejdu, všechny vlastně vznikly opravdu v přírodě, nebyly ani vydělávány, protože tady třeba jsme se teďka trochu bavili o tom, že to vypišování na tom způsobu není, že prošlo. A je ten hovej nechytal někde, tak to vyšlo jenom pak trošičku posílil z hory barvy, aby to bylo první pán, to byla dosti. I ty lety jsou zimní, vydrží malovat vektu, je to někdy možná, to má hodně 9, to je celé všechno stát, jak musí to utěžší malovat v přírodě volný. A poslední dohovor, hodně dohovory jsme si tady mluvili obrazy, protože ale v poslední době hlavně dělá akvarely a ty ho nějak nazvali, proto se ta výstava jmenuje Barevná lože, vlastně jak se ten akvarel dostejí, pak se ním děje. V podstatě ho zajímá jakási atmosféra místa, jak je to v přírodě, kde tak asi raději, ale i v městě, protože vykolit vlastně atmosféra světlo, já nevím, nálada, nechce si prostě vymýšlet mluvě, co vidí a dělá to takhle krásně, jak vidíte. Já nevím, co bych mluvil ještě, jestli bych třeba nevím, že jsem Matěj vyštěl, protože autor by mohl prostě vědět. Je to tak, jak říkáš, tak já moc děkuji, že jste přišli nakonec přes stále svátek, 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 svátek